The case has been designed, taking inspiration from the Apollo missions, and has a fantastic opening mechanism. Jo, spustila se dneska, se pustila kolektorka Starfieldu v chatku. Jen kdyby vás to zajímalo. Nevím, jestli už to je vyprodaný. Nevím, jestli už jsou vyprodaný, možná už jsou vyprodaný, bylo to odpoledne. Ale... Ne, ještě ne, ještě je furt mají na PC. Na PC ještě furt vidím na objednávku. Je tam brutální teda to, že stojí 7 litrů a musíš platit předem. Kvůli tomu, aby eliminovali překupníky a kvůli tomu, aby to potom od Bethesdy brali jako v nějakým přiměřeným nákladu. Budeš jí mít? Tyva, to je jako ptáce, jestli spape v lese. Stejně to dopadne jako No Man's Sky. Negativní náhled na život tady, nerespektu, máš permaban, promiň. Navíc si urazil Toda Havarda. Takže... Hele, já jsem si říkal, jak cool by bylo nosit hodinky, ale nemyslím Apple Watche nebo smart hodinky, ty jsou gay a nesnášíme. Hodinky, klasický hodinky, jako když už mám vinylový přehrávač, který je zastaralá technologie, kterou mladí lidi používají, aby předstírali, že jsou lepší než jejich digitální vrstevníci, který zavrhli analog. Jsem si říkal, že bych si koupil hodinky, že by se mi hodili ke košili. Jsem přemýšlel jako takový ty Rolexky a klasika, mám kámoše, který doslova je v tom až po koule a reálně by mi doporučil nějaký skvělý. Ale pak jsem viděl ty Todd Howard hodinky, ty ze Starfieldu, a řekl jsem si, o můj bože. Podívej se, jak sexy jsou. O můj bože. Musím je mít. Ty jsou digitální, ale jakoby... Kápo, představ si, jak cool budu vypadat, až holka přijde a pane bože, ten rys v té košili. Mohla bych se ptat, kolik je hodin. Já se podívám a řeknu, nemám tušení, ale vím, kolik mám APček ve Starfieldu. A zrovna mám 37. planetu. V tu chvíli tam bude buď instantní propojení, nebo si bude myslet, že jsem utekl z chráněný dílny. Což jsem několikrát udělal. Ale to jenom kvůli tomu, že tam moje máma pracovala. Ne kvůli tomu, že bych tam byl uložený. To je, jestli si pořídit na vydání Spidermana, to je, jak tam Spiderman stříká na tebe. Tak to ne, tak jsem viděl ještě lepší, Krypto je back, čet jeden den, kdy Bitcoin vyleze o 11%, neznamená, že je krypto back, OK. Děda mi dal pradědovi hodinky. Jo, že to je rodinný dědictví. A ty hodinky nefungovaly. A zastavily se. Jo. Dle něj. 30. dubna 1945. A předávají se v rodině s tím, že ten den umřel velký člověk. A já vůbec nechápu, jakoby... Co tím myslel? Hail to the king, baby. Mají dokonce i takový dva blesky vyrytý z boku do toho čistého švýcarského židovského zlata. Takže prostě jestli to byla nějaká válečná kořist nebo něco takového. Mareta, ale díky za 38, děkuju ti, bratře, děkuju ti. Reflexátor, díky za 8, děkuju ti. More, ale tak už ukáž ty Todovy hodinky. Teď byli v té prezentaci, vole, vy jste nesledovali Todovu hodinovou prezentaci, já nevím, no, jakoby. To je podle mě jediná relevantní prezentace tadyhle ten rok, a nejenom v herním biznisu, ale i ve vzdělávacím biznisu. Starfield Watch, ukáž? Starfield Collector's Edition. Is Starfield Edition worth it? Ano. Yeah, the Savato Todd Jekyll. That is so. I got the chance to watch Starfield Direct in London, all thanks to LucasAid and Xbox.
Dobré, ukáž mi je už. Ukáž je real, ne na fotka. Case has been designed to take an inspiration from the Apollo missions and has a fantastic opening mechanism. The watch itself is meant to be a part of the game, linking up to the planet you're on and giving you stats and readouts. What an amazing way to immerse yourself in the world by doing it in real life as well. Ono to jde nastavit, že ti actually ukážou real life. And the constellation patch. Chat. Takový little Samsung šmejt. Čo je to tak neuvěřitelně trapný a nudný na party, že reálně se s váma nikdo nebaví, jaká chápu, proč na tady v tom kanále. Jsou dva typy lidí. Holy! Jsou to Starfield hodinky, na který ti ukazují tvůj level a HPčka, versus jsem chudej, nemám 7000 a navíc je to gay, plus je to jenom merch, to znamená, že je tam dvojnásobná marže. A je to všechno čínský bazmek. Chat, jestli jsi čínský bazmek, proč žijete v kapitalismu? Ukončete se zítra. Teda pardon, na konci pracovního týdne, nechtěli byste na šéfa, že jo? To mám Xiaomi za 3,5. Ne, dělám si prdel, ten, jako ta kolektorka je chudá, jsou tam jenom hodinky, ty vole a steelbook, to je jako docela trapný, dřív bylo v kolektorku, to za mých mladých let. Bo jsem právě zapl Football Manager po tom, co jsem vypl Farming Sim. Ty reálně nemáš ani jednu pochybnost, že by se z toho mohla stát další internet historian video. To není o tom, že já nemám žádnou pochybnost, že by se z toho mohlo stát další internet historian video. Tady jde o to, že mě to je jedno. Tak jako tak, to bude zábavný. Miluju větu za mých mladých let a proč tam ten azijský tom emotikon, to nechápu. Honzo, díky za Kiliáše. Čau, nejsem klasický gamer, na který jsi zvyklý. Já nejsem zvyklý na gamery vůbec, protože na ně se nedá zvyknout. Víš proč? Protože smrděj. Já můžu být klidně na 50 Starfestech, ale stejně si nezvyknu na gamery. Protože já si myslím, že reálně je největší achievement na Steamu, pokud se týden nekoupeš a nikdy nezjistíš, co znamená deodorant. Tak Redus, kolko máš subs? Sedí do toho, kámo, jsi snad zber nějakou, vole. Zrovna teď jsem dělal ty vole. Zrovna teď jsem do prdele dokončoval, vole, účetní uzávěrku na firmě, abych věděl, jestli můžeme nakoupit bráškovice na sebe. Zbláznil, ne? Počkej si jako normální lidi na Forbes top 20 nejvýdělečnějších influencerů za minulý rok a pak následně prostě s tou informací žijí. Kočkoholky odhaleny. Ale moje firma není -1 200 000, takže minimálně jsem self-made businessman. Upgrade. Mad Monk má už zase nový banner. Kamer má, oni tady přidávají nový banery, rychlejší jak... Okej. Kamer, já ti říkám, od té doby, co Michal je doma s tou roztříštěnou klíční kostí, někdo v Mad Monk kanclu si řekl. Michal mě teď nemůže vyrazit, když budu updateovat banner každý den. Let's go. Selfmade businessman a jeho rádce při hovorech o tom, jak zdablovat počet 20% 100 korun. To jsou debilové. Musí být ty tvojí, kurva. Seno nám zmoklo, posílám pršné dono. D. Zde si ty, čer. Michal přemýšlí, jak zdablovat počet zlomených klíčních čer. Čer. To mi připomíná. Michal se rozmrdal na Vespě, na motorce na Vespě, jo. A on si ji půjčil a prostě je jako v Medmonku a tohle to všechno. A teď Michal na ní měl takovýhle úraz, kdy ještě týden, ty vole, mu to nechtělo srůst, protože mu to prostě dali blbou diagnózu, že pane noga, to je v pohodě, vám to prostě sroste. Michal launchoval ty greensy a když chodil, tak mu takhle skákala ta kost z toho hrudníku nahoru a dolů, nahoru a dolů. Lukáš na to kouká a říká, ty vole Michale, já nejsem jako doktor, ale to si děláš prdel, tohle to přece do prdele nikdy nemůže srůst, ty vole. Asi jo, kde jsi byl? Michal, jak není Pražák, vole, a bydlí někde prostě 20 kiláků za Prahou, což vlastně Lukáš taky říká, na Bulovce. V tu chvíli Lukáš, ty vole, málem dostal infarkt, říká, ok, dobře, zítra tě vezu, kámo, zítra tě zvu, no má na vojenskou, kam jedeme, vole. Jeli tam se na to podívali a co to kurva je, jak dlouho jste s tím už doma? Týden. Dobře, tak jo, bum. Takhle mu tam nabouchali, jestli je čepy, aťko je z něj Robocop, Iron Man, easy, jo?
a už se léčí. Každopádně Lukáš říká, Michale, ta motorka Vespa spalí, zničí. V tomhle tom se nedá jezdit v Praze. Kurva fix, to se nedá ovládat, pokaždý, někdo tě srazí a tohle to. Nenechal jsi nikomu v Medmonku, že ne? Ne, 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 ta motorka, na to by už nikdo nevlez, když viděl, v jakých bolestech já jsem, že jo. V neděli jsme měli schůzku s Žufánkem, přišel tam Lukáš a tohle to. Ale čekali jsme ještě na Jerryho. Jerry z Medmonku přijel na tu schůzku. Lukáš vystoupil z auta, viděl toho Jerryho, jak přijíždí. Na Michalově Vespě. Hezky s přilbou. Drží se za jedno řídítko, kruizuje to tam. Má tam kličko je mezi SUVčkama. Já si reálně myslím, že Lukáš by se musel všechnu svoji sebekontrolu dát do toho, aby nevzal tu helmu a neroztřískal tam tu Vespu na tom chodníku, jak Janek Rubeš elektrickou koloběžku. No každopádně pointa je, že reálně teď, když je Michal ze hry, kdyby se prostě rozsekal na té Vespě i Jerry, tak v Medmonku zbyde zhruba jeden člověk, který je pro tu firmu opravdu důležitý. A to je člověk, který dělá tadyhle ty odkazy na medmonk.gg/agrelus. Let's go! Počkej, máme tady prvního četera. Co ty plousivs, 3 otazníky, to je P, je děs, nové mikrofon, 3 otazníky. Miro, já se strašlivě obávám, že jsi si dneska nevzal prášky. Já si reálně myslím, že jsi dneska nevzal prášky a měl by si normálně zazvonit na ten zvoneček, co máš vedle postele, aby přišla sestra. A jo? A sestra přijde a víš, co ti řekne? Řekne, pane, vy jste ještě dneska neměl Medmonk Greensy, tak tam je ten problém. No jasně. Proč ten znak na tvé čepici vypadá jako tvoje pleška, píše Cigoš Grunza. Hele, já chápu, že ti je 12, takže logicky nemůžeš tu sérii znát a proto to nosím. Já se tím vlastně jako distancuju od svojí generace. Tak, chat, dneska? Dneska to bude good one, dneska cítím, že to bude good one, tady je ten Greens package. Moment, moment. Dneska nám bude dobrý joke. Peace out. OK, bylo, to je v pohodě. Peace out. Musím si připravit svůj kratom zvaný brčálník. Sir came a lot. Já miluju rytíře ucákaného stolu, který vedl sám pan came a lot. Pojď to blízko. Urychlovač částic. Z dimenze disco. Je to vtipné, že ano? Počkat, stejný člověk Medmonku, který dělá tohle, dělá i popisky na Greensy, to je bowler. Reálně si myslím, že by vyprodalo tu arénu kozu. Můžeš to namíchat do rumu. Jo, ale potřebuješ 0,5 litru tekutiny, takže jestli vypiješ 0,5 litru rumu, úplně v pohodě. Nebo si tam dej chat. Miluju libereckou restauraci havajský poké, protože pokaždý, co tam objednávám, mi k tomu přihodí něco navíc. Objednám si poké bowl, bum, našel jsem tam jerky. Let's go. Dneska přijeli a já říkám, je to nějaký těžký, ty vole. Jo, máte tam dáreček. A oni mi normálně k poké bowlu dali Duff pivo, který pije Homer Simpson. Takže teoreticky bych to mohl zalít Duff pivem. Actual banger, boys. Byl jsi v barvírně? Nebyl, ale jedl jsem jejich burgery. Tak to ješ rozvoz? Já mám pití. To bude nechutný s pivem. Já tam dám vodu, vole, jsi magor. Joha, ty myslíš o těch greensech, no to budou tak jako tak. Vypiješ to pivo, ale doufám v pivman kost... Pivman kostým.
To fakt jako něco v tom Radovanovi probudilo, ty vole. Omega přesně tady lestu, konvici mám taky. Tak jsme prakticky bratři. Bratři v diku. Ty bych měl zalít ještě větší, a já nechci pít tolik tekutin. V moc ti nechutná. Prostě kámo, kdo udělá ty vole asijský bistro, ty jsme moc. Protože já vím, proč to udělali, protože oni věděli, že Češi jsou retardovaní. A pokaždý, co prostě se zeptáš svojí holky. Ale nepojedeme do tadyhle z té restaurace, jak ona řekne. Ne, tam mi moc nechutná. Jsme bílí, je to funny. Kdy vlastně dojde Radovan. Chat, zítra jdu s Radovanem. Zítra jdu s Radovanem. Zítra jdu s Radovanem na... Na oběd. On bere i svoji přítelkyni, která je velká bojovnice za práva zvířat a zelenou planetu a všechno tadyhle sto. Což respektuju. Takže vůbec nečekala, že jsem jí vytáhnul seznam veganských bister v Liberci. Bum, a máme všechny ready, máme na mapě a vím, kde dělají dobrý a kde ne. Takže tu na plant-based stravu. Si myslím, že reálně nejvíc trpět bude ten Radovan, protože ten na to není zvyklý, já jsem s tím úplně v pohodě. Michal dal IG story XDDD, co mě nejvíc štvalo na Crime Bossovi, že jsem se rozhodl tu hru dohrát kvůli tomu, že nemám absolutně žádný respekt k vlastnímu času. Chat, Greensy jsou tak dobré a je to produkt, který definitivně mohu doporučit. Je to actually dost možná nejlepší produkt, který Mad Monk kdy udělal. Je tak dobrý. Je to tak čerstvé. Je to čerstvé? Nejlepší, je to čerstvé. Jsou krémový. Moc krémový. A to je ta belgická čokoláda. Možná německá. Ta cena je ale furt trošku přepál. Já jsem o tom bavil s Jerrym na té schůzce a Jerry říkal, ta cena se může zdát vyšší jenom v porovnání s Mad Monkem a s Championem, ale tohle není Mad Monk a Champion, to je něco úplně jinačího. A reálně konkurence za stejný produkt většinou jakoby lidi platí dvojnásobek, čili vyloženě Mad Monku zdublovali slevu pro vás. Yo. 6 firm za 3 roky, jsem self-made businessman. Já si myslím, že Michal dělá, že se mu ta jesto nelíbí, ale hele, musím si vzpomenout, Michal vyloženě má fotku v Mad Monk kancelech na balkoně s Ferim. Já bych se nedivil, kdyby regulérně se brzo objevila fotka. Hail to the king, baby. Jak Markus prostě někde konzumuje Mad Monk a boom. Je to levnější než Athletic Greens asi o polovinu. Pojďme se podívat na konkurenci. Athletic Greens Europa. The Foundation of... OMG, chci svoje AG1. 87 euro? Měsíčně? Umřel jsem cringem. Najemno, akoby. Najemno.